Pánové, vážení příznivci Národní galerie a přednášek On Air, srdečně vás vítám na našem prvním poprázdninovém setkání, které, jak doufám, se odehraje v lehce rozpustilém tónu, neboť téma bitky a pitky ze života venkovanu očima nizozemských malířů 17. století tomu přímo vybízí. Mezi námi vítám paní doktorku Andreu Štekerovou, která je v tomto oboru skutečně expertem. A dovolte mi pár profesních informací. Paní doktorka Štekerová vystudovala dějin umění na Univerzitě Palackého v Olomouci a za svůj, dovolte mi to říci, z historického hlediska krátký odborný život dosáhla mnohých významných úspěchů. Samozřejmě bych měla si říci, že zejména je autorkou několika publikací a garantem online báze o Petru Brandlovi. Připravila taky jeho významnou výstavu v roce 2004 Petr Brandl, malíř neřestí pozemských. A již velice krátce po svých studiích obdržela významná stipendia Alfreda Badera Clark Mellon Foundation. A i nadále pracuje stále v oboru 17. 18. století. V současné době je zodpovědná za sbírku českého, italského a holandského malířství a připravuje, to nám potom řekne později, pro mě zajímavou výstavu. Takže předávám slovo milé kolegyni Andreje, já ji budu nazývat křestním jménem, my jsme dlouholeté kolegyně, když dovolíte, jak to je s těmi bitkami a pitkami v 17. století. Já moc děkuju za úvod a dovolte mi nejdřív spustit prezentaci. Prosím, držte mi palce, protože já jsem technický antitalent. Tak. Výborně. Ještě takhle, ještě to vylepší. Ne. Jo, dobrý. Vidíme to, slyšíme to? Ano. Výborně, děkuju moc. Tak, já si sundám. Tak, milé posluchačky, milí posluchači, dovolte mi, abych vás více zasvětila do tématu, které je samozřejmě velmi zajímavé, velmi bujaré, velmi veselé. A já jsem si na úvod dovolila vlastně takový spíše geografický úvod, protože řekneme si ze začátku, kde, v jaké oblasti se vlastně budeme pohybovat, protože jsem jako podtitul té přednášky je Život venkovanu očima nizozemských malířů. A ono možná není dnešnímu publiku příliš zřejmé, o co se v 17. století vlastně jednalo. Takže tady ta mapa nám k tomu trošku dopomůže k té lepší orientaci. Krásně barevně je to tady už naznačeno, že my se vlastně budeme pohybovat ve dvou oblastech. Tyto oblasti si dneska představte, že byste zajeli do Nizozemska a také do Belgie a vlastně do části Lucemburska. Nicméně jenom taková velmi zkrátká a stručná politická historie, vlastně 1568 došlo k rozdělení Nizozemí na dvě části, dejme tomu velmi stručně řečeno severní a jižní. Jižní část byla pod nadvládou habsburských panovníků katolického vyznání a ta severní část vlastně byla protestantská a tam se v roce 1588 ustanovilo 7 spojených provincií. Takže v této oblasti my se dneska budeme pohybovat. Na úvod si ještě vlastně dovolím takovou terminologii z výtvarného umění. Celou tu dobu budu vlastně mluvit o takzvané žánrové malbě. Co to vlastně ta žánrová malba je? To slovo samotné, jeho etymologie pochází z francouzštiny. Slovo žánr vlastně znamená typ nebo způsob. A tento termín v rámci výtvarného umění byl použit v 18. století, ale označoval malby, které bychom vlastně dneska tou dnešní terminologií za žánrové jaksi neoznačili. Označoval veškeré žánry, které nešlo dát vlastně do malířské kategorie, jako byla historie, portréty nebo alegorická malba. Ta žánrová malba jako taková, to označení se v 17. století nebo ještě i v 16. století nepoužívalo. Ty obrazy, které vám tady
ukazovat, tak vlastně v dobových inventářích se zapisovaly zcela jiným způsobem, například jako překládám to do češtiny konverzační kus, nebo venkovský, nebo selský kus a podobně. Takže ten žánr, ta terminologie ještě vlastně nevznikla, to je až ta záležitost právě toho 18. století. Tady už vlastně vidíme dvě ukázky z našich sbírek, ze sbírek Národní galerie v Praze. A já jsem tady takovým ilustrativním způsobem vlastně ukazuju na té levé straně takzvaný ten venkovský nebo selský žánr, kterým se dneska budeme vlastně celou tu dobu zabývat. Čili jsou to vlastně scény, které zobrazují život na venkově. Tady na té pravé straně to už máme jinou ukázku, tam vlastně vidíme žánr, který nám zachycuje takovou tu lepší měšťanskou vznešenou společnost, ale tímto žánrem se tady dneska zabývat nebudeme. Je to takové jenom velmi opravdu základní orientační dělení té žánrové malby jako takové. Já vlastně už na začátku bych vás ráda a velice srdečně pozvala do Štemberského paláce, do expozice starých mistrů Římská 2. Starý mistři Římská 1 jsou ve Schwarzenberském paláci a tam jsou již dva sály vlastně věnované jenom žánrové malbě, takže ta pozornost v rámci té stále expozice žánrové malbě je v skutku enormní. A abych také řekla nějaké číslice, já když jsem vlastně se připravovala na tuto přednášku, tak jsem zjistila, že ve sbírce starého umění je nizozemských maleb, které můžeme označit tedy tím termínem žánr, více jak 100 nebo kolem 100 děl, což je číslo velice vysoké. A je nutno říci, že ta kolekce nizozemské žánrové malby v Národní galerii je velice rozmanitá a velice po výtvarné stránce kvalitní. Tak, to byl jen takový krátký stručný úvod a já bych vám nyní ukázala vlastně zástupce, velmi významné zástupce žánrové malby. Shodou okolností jsou to vesměs díla, která právě můžete vidět v originálech ve Štemberském paláci. A začnu takovým velmi bujarým zachycením kermesu, respektive návratu z kermesu nebo návratu z posvícení od Pětra II. Brechla. Já jenom velmi takovou jako stručnou vizitku tohoto umělce. Vy samozřejmě budete spíše znát jeho slavnějšího otce Pětra Bruegla. Je pravdou, že Petr Brechl je v dnešních vlastně očích historiků umění malířem, který především kopíroval díla svého slavnějšího otce. Jeho otec nicméně zemřel, když Petrovi bylo pouhých 5 let. A my víme, že Bruegelovy obrazy se prodávaly už za jeho života, čili jeho syn v podstatě neměl možnost a neměl přílišnou šanci vidět originály jeho maleb. Jak je tedy možné, že poté jako jeho díla kopíroval? Tak těch vysvětlení je několik. Tím prvním a velmi zásadním je, že díla Petra Bruegla byla již za jeho života vlastně převedena do grafické podoby. A ta grafika se šířila po celé Evropě. Byl to jakýsi dnešní internet, dalo by se připodobnit. A dále, protože Petr Brechl zdědil vlastně veškerý majetek, co se týká dílny Petra Bruegla, tak v tom dílenském majetku zcela jistě byly také kresby, podle kterých poté mohl pracovat. Současně tedy kopíroval jeho díla, která my už, Bruegelova díla, která my už dneska nemáme dochovány, čili je to i jaksi význam tohoto malíře tkví právě i v tom, že zachycuje malby, které už se nedochovaly nebo jsou nezvěstné. Také vlastně tato kompozice, na kterou se nyní díváme, tak existuje, respektive literatura eviduje celkem 18 vlastně exemplářů. Ten pražský zřejmě pochází z dílny Petra Brechla, respektive za přispění dílny, protože jeho podání je takové více schematičtější. Každopádně v této kompozici Petr Brechl zcela evidentně vychází z díla svého otce Pětra Bruegla, toho slavnějšího, jak jsem zmiňovala. Možná už tady je na místě dobré říci, že Karl van Mander, což byl životopisec, teoretik a malíř, životopisec malířů z německé a
nizozemské oblasti, tak psal, že Pieter Bruegel vlastně chodil po různých venkovských svatbách, po těch posvíceních a převlékal se dokonce za svatebčana, aby byl právě účasten těch veselých pitek a bitek. Samozřejmě tuto informaci nemůžeme nějakým způsobem ověřit. Každopádně vidíme, že tady jsem vlastně už měla ukázat předtím, říkala jsem tady, že těch exemplářů vlastně existuje celá řada a tady máme právě jednu ukázku z dánské sbírky, takže můžeme vlastně porovnat, zejména co se týká toho barevného pojednání. Tady se vrátíme nicméně zpátky k tomu dílu. Já tady ještě zkusím vzít laserové ukazovátko, protože všechna ta díla jsou velice popisná a já vás budu upozorňovat na určité detaily, které hnedka třeba při tom prvním pohledu nejsou až tak zřejmé. My tady vidíme v pozadí procesí, které jde vlastně z kostela. Nicméně to popředí a ta základní pozornost pro nás diváky se odehrává v popředí, vpředu scény. Vidíme tady vlastně, že se sešlo několik sociálních tříd. Tady vidíme ty bujaré, venkovany, kteří jdou vlastně v tanci cestou z toho posvícení. Vidíme tady jednoho spícího muže, už takového jako společensky unaveného. Vidíme tady muže, který močí a ženu, která vykonává velkou potřebu. Já se k ní ještě vrátím. Tady vidíme dvě postavy v baretech, jak nesou praporce, jak nese praporek tento muž, což tady máme pak ukázku druhého, což je právě poukaz na to, že jdou tedy z posvícení. Malý chlapec, rodiče mu zřejmě koupili koníka a tento muž by mohl být starostou města, které vidíme v pozadí, jak se právě zdraví se zástupci panského stavu. Tak to je takový ve zkratce popis toho obrazu. A já se teďka vrátím k některým zajímavým právě detailům. A to je právě tady ta úžasná dvojice, která je schovaná za ten strom. My se vlastně s tou postavou močícího sedláka budeme setkávat v této přednášce velmi frekventovaně, ale výskyt ženy, která vykonává velkou potřebu, je i v rámci nizozemského žánru poměrně raritní. A je právě zajímavé sledovat na těch zachovaných 18 exemplářích, jak se někteří kopisté s touto postavou vyrovnali, protože některým malířům, a ty kopie jsou často dobové, už to zřejmě bylo příliš, nebo případně objednavatelům těchto kopií, takže tu ženu posadili na lavičku, přimalovali tam lavičku a vlastně tím jako zakryli tu její činnost, kterou tam vykonává. Čili pro některé diváky už to opravdu bylo příliš jaksi bujaré, příliš veselé a zřejmě tedy příliš vulgární. Už na tomto místě je asi třeba říci nebo zodpovědět si jednu z důležitých otázek. Kdo tedy vlastně bylo to publikum, které na ať už volném trhu nebo na přímou objednávku získávalo tyto obrazy s tímto tedy takzvaným selským žánrem? Není asi překvapením, že to samozřejmě byla vyšší vrstva, vzdělaní měšťané, kteří si budovali vlastní kolekce, ale zrovna tak i šlechtici v jejich rodinných sbírkách. Vlastně ten selský žánr vždycky musel mít nějaké zastoupení. A většinou to právě, nebo většinou, nebo velmi často to byly právě kopie podle Pietra Bruegla. No a my se právě k Bruegelovi teďka dostaneme. Možná jste si všimli, že já jinak říkám Bruegel, jinak říkám Brechl. To je jenom krátké vysvětlení. Myslím, že v nějakých 70. letech probíhala velká konference, kde bylo vlastně tak jako ustanoveno, že se tito malíři budou rozlišovat na základě vlastně typu psaní i typu vyslovování. Proto když říkám Bruegel, tak tím myslím toho tu zakladatelskou osobnost této proslavené rodiny. Tady vlastně ukazuju grafický list. Už jsem tady předeslala, že Bruegelovy kompozice, malované kompozice, byly velmi záhy i za jeho života převedeny do grafické podoby. On byl vlastně tím prvním, který dal jakýsi základ zobrazování těchto posvícení, veselic a podobně.
Původně vlastně tady vždycky jsme, no, původně jednotno říci, že to slovo kermes vlastně pochází ze dvou slov, nizozemských slov. Kerk je kostel a mis nebo mes je mše, čili původně to byl vlastně náboženský svátek, který tady opravdu vidíme v tom pozadí, vidíme ten průvod, který kráčí do kostela. Nicméně právě malíři, žánroví malíři druhé poloviny 16. století, ten náboženský element upozadili, vyloženě tedy do pozadí, a do popředí nám dávají tyto scény, které jsou velmi popisné. Většina těch scén obsahuje motiv tance, výřivého, kolového, velmi bujarého, veselého. Já ještě o tom tanci budu mluvit. A to, že se jedná o posvícení, které může souviset vlastně s oslavou patrona kostela, s tím určitým svatým, tak nám také naznačuje, že z hostince visí praporec. Na tom praporci, když to přeložím, tak je napsáno: toto je cech v Hobokenu. Hoboken je vlastně město, vesnice nedaleko Antwerp. A s velkou pravděpodobností se jedná o posvícení, které se odehrává v den svatého Jiří, protože máme tady cech lučišníků a svatý Jiří byl vlastně jedním z patronem, takže tady vidíme střílející lučišníky, tady mají terč, ale pozor, tady nám nějaká postava vykonává svou potřebu, tak lučišníci by si měli dávat velký pozor. Zase vlastně tenhle ten motiv, kdy si ten sedlák venkovan různě ulevuje, vidíme i tady vlastně u zdi kostela. Tak, jo, tady ještě velmi zajímavý motiv popředí, na ten nesmím zapomenout, kdy vidíme vlastně postavu Šaška, jak se vede za ruku s dvěma dětma. Tento motiv se v Bruegelově díle opakuje na několika jeho kompozicích a my víme, že jedním z velmi důležitých literárních inspirací, nebo jedna z důležitých literárních inspirací Petra Bruegela byly spisy Erasma Rotterdamského, konkrétně tedy jeho slavné chvále bláznoství, která byla vydána v roce 1509. A právě Erasmus Rotterdamský píše, že vlastně dětinskost a bláznoství jdou ruku v ruce, takže to je přesně tato ukázka. Jinak jenom takové krátké odbočení do historie. Karel I. v roce 1531 vlastně vydal edikt, který zakazoval slavit posvícení 4 dny. Dříve tedy venkované měli možnost bujaře se bavit a pít a tancovat a hodovat 4 dny, ale protože poté se z toho ještě dlouho dostávali, tak práce na polích a jinde stály, takže nakonec ten edikt vlastně ustanovil, že se smí slavit pouze 1 den. Každopádně ta posvícení byla trnem v oku mnoha mravokárců, mnoha spisovatelů, kazatelů a tak dále, dramatiků. Tady mám vlastně jednu ukázku, kterou ocituji z Gebranda de Bredero, velmi slavného spisovatele, holandského spisovatele a dramatika, který jednu veselici, kterou navštívil, popsal, tak cituji. Nejdříve se vesničané pomalu shromáždili, oděni do pestrých oblečků. Po zahrání 6. sloky se tempo všeho zrychlilo a oni pili, zpívali, hulákali a tančili. Při 7. sloce jeden pár souložil v seně, při 9. zabili člověka. Takže velmi dramatický průběh, který samozřejmě se ne všem zalíbil a líbil. Tak, jsme u další ukázky, kterou taktéž můžete shlédnout v expozici ve Štemberském paláci, a to je od Martina van Kleve, respektive jeho blízkého následovníka. Kleve byl současník Petra Bruegela a jak vidíte sami, tak se inspiroval jeho dílem. Tentokrát navštívíme venkovskou svatbu. Opět vidíte, že ta scéna je velmi epická, velmi narrativní, je tam spousta postav, takže já vám se budu snažit opět zase upozornit na určité zajímavé detaily, na které tady ta scéna, kterými tato scéna oplývá. Tak je to koncepčně velmi dobře vymyšleno, protože když se podíváme na tuto postavu v levém dolním rohu, která močí, takže tekutina jde ven, tak tady máme postavu, kde tekutina se naopak dolévá. Jedná se o zobrazení venkovské veselice, takže my bychom se vlastně měli zorientovat, kde jsou ti svatebčané. Já se tady ještě s dovolením přepnu na detaily, abychom to viděli lépe.
V nizozemské vlastně tradici byla hlavní postavou celé svatby nevěsta, nikoli ženich. A nevěsta se pozná tady podle tohoto věnce, který má na hlavě, věnec navíc ještě jí zdobí vlastně takový závěs baldachínového jakoby typu a sedí vlastně vedle své matky a vedle své tchyně. A kde je ženich? Těžko hledat, nevíme. On by vlastně ten klobouk, který tady zdobí ta kvítka, odpovídal této postavě, ale tady se spíše zdá, že to je jakýsi organizátor celé akce, takže ženich nám asi zmizel někde prostě v tom velkém mumraji, protože tady opět vidíme vířivý tanec dokola nebo v kole, spoustu jaksi hodovníků a tady je také důležitý tento motiv a to je vlastně přicházející zástupci, který drží jakýto dekorum, zástupci panského stavu, kteří jsou tady přivítáni na svatební hostinu. Já o tom vlastně budu ještě hovořit, takže tady to zatím jenom tak přejdu. Já se vrátím k té nevěstě, protože to je nesmírně zajímavá věc. My vlastně tady v té přednášce často zabředneme i do jakési etnografie, když to takhle řeknu. Dobovým zvykem, kromě toho věnce, který ale v podstatě se používal, když to takhle řeknu, používal také pro dvorské svatby, tak jedním z poznávacích znaků byl také černý oděv. Jinak nevěsta během celého svatebního veselí, jak už jsem řekla, seděla vedle tchyně a vedle své matky, nesměla mluvit a nesměla pít a nesměla ani jíst. A často jí byly provokativně právě nabízeny nápoje nebo jídlo. Teda tahle ta představa mi přijde naprosto děsivá, že bych na svý svatbě seděla a mlčela, to si úplně nedokážu představit. Ale vysvětlíme si celý vlastně tento svatební rituál daleko více a blíže na ukázkách z ruky opět, tedy Martina van Kleve, kde velmi takovým jako názorným způsobem nám vlastně popisuje průběh takovéto svatby. Tak nahoře vidíme vlastně průvod se ženichem, který vede tento bubeník, jak vidíte, tak ženich je vlastně doprovázen pouze muži. No a tady už máme nevěstu. Zase, jak vidíte, v černém s věncem na hlavě a nevěsta měla rozpuštěné vlasy. Je to vlastně jeden z takových poměrně tradičních symbolů, který právě dovozuje panenství, panenskost jako takovou. Kdežto všichni ostatní svatebčané, a to si můžeme pak zpětně ukázat, no svatebčanky, ukázat i na tom obraze z Národní galerie, mají bílé čepce, čili vlasy mají schovány pod tu čepici i dívky, i malé vlastně holčičky. Průvod nevěsty je veden dudákem a nevěstu vlastně její šaty drží dva malí chlapci. Tady je takový detail, který bohužel na té reprodukci není vidět, tak já vám ho jenom popíšu, protože je velmi jaksi podstatný a důležitý. Ten malý chlapec totiž drží na provázku malého zpěvného ptáčka. Ty zpěvní ptáci se chovali vlastně v plecích, byly to, jako dalo by se říci, domácí mazlíčci, ale tento motiv nám ještě naznačuje jednu věc, která odkazuje také na dobovou emblematiku, kde jeden právě z těch emblémů má motto šťastný v otroctví, čili ten ptáček je v kleci, jako už tedy ty svatebčani jsou téměř pod tím čepcem a to motto šťastný v otroctví se právě váže na tento motiv ptáčka. Dovolím si jenom takovou malou poznámku, já dneska slavím 7. výročí své svatby, takže jsem šťastná v otroctví 7 let. Tak děkuji, že jste tolerovali tuto vsuvku. Jinak děti, které doprovází ty svatebčanky, nebo ty svatebčany, tím se říkalo paranymfy v dobových záznamech. Ta nevěsta, jak tady vidíme, tak vlastně má složené ruce, klopí zrak. Odvozuje se to od toho, že vlastně je to veškerá, i to, že vlastně poté na té svatební hostině mlčela, že je to taková ta příprava a koncentrace na první noc, jejíž jaksi účelem bylo samozřejmě splození potomka. Takže ono to mělo jaksi tento symbolický význam. Já to jenom teďka urychlím, ale jsou to velmi zajímavé scény. Tady je totiž předávání svatebních darů. Co tam vidíme? Židličku, kolovrátek, zkrátka a dobře věci do domácnosti, výbava do domácnosti. Všechny tyto dary byly na místě v ten stejný čas velice pečlivě zapsány.
A bylo zvykem zejména u chudých vrstev, že svatebčané nebo už tedy manželé je po roce vrátili vlastníkům. Takže to mi přišlo jako velmi, velmi zajímavá záležitost. No a tady už máme právě tu scénu, kterou známe z klévého obrazu z Pražské národní galerie, kdy tedy nevěsta sedí, mlčí, koncentruje se. Pak byla nevěsta po hostině odvezena. A tady vidíme zvyk, který máme zaznamenán už koncem 15. století, a to je vlastně posvěcení lože. Že vidíme tady kněze, jak svěcenou vodou kropí lože, které je poseto různými kvítky. Nevěsta drží v ruce nočník. To je motiv, ke kterému se ještě vrátím na jiných ukázkách. Roní takzvané rituální slzy. Samozřejmě, že to odloučení od své rodiny poprvé bude bez maminky, bez tatínka. I obava z té první noci mohly opravdu tu nevěstu velmi emotivně zasáhnout, takže ronila slzy. Nicméně cyklus Martina van Kleve nám končí takovou pro někoho běžnou realitou manželského života, kdy tady vidíme už miminko, jak spí v kolíbce s kočkou, no a manželka, která se ráno probudí a rychle vyhání z okna milence. Tak, když se vrátíme ještě k tomu motivu, jak jsem říkala, těch rituálních slz a té plačící nevěsty, tak tady mám úžasnou ukázku také z našich sbírek, to bych opravdu velice nerada vynechala, a ještě grafickou ukázku od Petra Baltena, plačící nevěsta, která právě se odebírá na svatební lože. Manžel už dosti podnapilý a společnost, která už má také leccos vypito, nevěsta drží svícen a také právě hrnec noční, který je vlastně symbolem ženského lůna, vlastně i toho panenství jako takového. U ukázky vpravo od Jana van Hemesen je plačící nevěsta zaznamenána v takové velmi ironické notě, protože vidíme, že tyto manželé už mají pár let za sebou a že opravdu i ten věnec, který zdobí tuto ženu, už je opravdu jí spíše paroduje jako nevěstu. Tady teče nudle a mladík právě jí podává ten symbol jejího tedy asi panenství. Tak, slíbila jsem také, že se vlastně vrátím k tomu motivu, kdy zástupci panského stavu navštěvují tuto venkovskou slavnost, tuto venkovskou událost. Není to v podstatě nic neobvyklého. My máme jednak záznam, že vlastně tito lidé z těch vyšších vrstev opravdu ty venkovské svatby navštěvovali, jako brali to v podstatě jako jakési zajímavé divadlo, jako zajímavou podívanou. No a tady na pravém slajdu mám ukázku od Jana Brechla, svatební hostina za přítomnosti arcivévody Alberta a jeho manželky Izabely. Čili opravdu i ta zvědavost nedala těmto významným členům habsburské rodiny, aby se šli podívat, jak se slaví venkovská svatba. Ráda bych ještě připomněla, že vlastně i na dvorském divadle nesměla chybět postava sedláka nebo aspoň prostě nějaká etída, nějaká scénka, která vypravuje venkovskou svatbu nebo nějaký venkovský tanec, venkovskou veselici. Samozřejmě, že byla to určité idealizování života těch venkovanů. Ta venkovská idyla, její kořeny vlastně můžeme nalézt už u spisovatelů, jako byl Vergilius nebo Horácius, který vlastně oslavovali ten pastorální venkovský život. Tak možná jste si všimli, a já už jsem na to také upozornila, že velkou pozornost v těchto scénách, nebo velká pozornost v těchto scénách je věnována tanci. Tady máme ukázku od Pietra Bruegela, kde venkovská svatba už se tak podobně jako u Klévého odehrává jenom tady v pozadí, když to v popředí vidíme vesele se bavící venkovany při tanci. Na druhou stranu je nutné zmínit, že tanec byl jaksi trnem v oku mnoha dobových mravokárců, spisovatelů, kazatelů. Já tady mám právě ukázku ze Zachariase Heina z jeho Škola cnosti aneb zrcadlo mladých dívek, ve kterém je ukázán rozdíl ve cnostních, morálních a vrtošivých a lehkomyslných dívkám z roku 1625. Tak já to radši přečtu, ono je to docela zajímavý text. V celém svém žití neviděl jsem takovou nejapnost a pošetilost,
Smích, mocné ohlížení, objímání a laskání, jež nebralo konce. Však jak lehkovážně a rozmarně, ba jak nestydatě a oplzle jí přiměl tancovati, jak houpala nohama, jak se natřásala, ba jak máchala rukama i prsty. Vykrucovala se ve vzduchu a vyváděla všechny kaprioly, skákaje do výše, až myslela, že vzlétla do nebes. Což ty, kdo viděl svět, aby mladé děvče smálo se bez ustání a smíchy tak hlasitě výskalo? Tak konec ukázky, konec citátu. Já tady mám úžasnou ukázku vlastně protějškových grafik od Theodora de Braille. Ty grafické listy na rozdíl od maleb mají jednu velkou výhodu vlastně pro interpretaci, pro dejme tomu správnou interpretaci, protože velmi často jednotlivá zobrazení doprovází texty. My samozřejmě bychom asi pochopili z těchto dvou pásem, jaký vlastně máme sledovat rozdíl, v čem je vlastně ten rozdíl. Tak samozřejmě v té horní části vidíme dvorskou kapelu, smyčcové nástroje a urozenou dvorskou společnost. Dámy jsou i pánové oděni do nákladných pozdně renesančních šatů. Vidíme, že dámy zdobí četné perlové náhrdelníky, pštrosí pera. No a když se podíváme na tu ukázku dole, kde venkovským párům vyhrává dudáček a trumpetista, čili dechové nástroje, a já se k této problematice ještě vrátím na dalších ukázkách, tak tam vidíme, že to nejsou pštrosí pera, jsou to pera z kohouta a případně venkovany zdobí květinová výzdoba na jejich čepcích. Také samozřejmě tady vidíme naprosto explicitně ten rozdíl v pohybu. Když se podíváme na ty dvořany, tak zaprvé dámy mají dlouhé sukně, takže veškeré taneční kroky jsou krásně ukryty pod sukní. Pohyby jsou velmi jemné, graciézní, delikátní, vznešené, a veškerý ten pohyb je vlastně veden po vertikále. Když se podíváme ale na ty venkovany, tak tam vidíme, že vlastně ten tanec se více drží při zemi. Venkovanky si dokonce vykasají sukně, jsou jim vidět nohy, lýtka, takže všechno, co vlastně právě bylo tím trnem oku u těch mravokárců, ta blízkost těl, ty odhalené nohy, to vlastně vadilo, to byla ta asi příčina. No a tam ten text samozřejmě to přesně všechno dokresluje. Nahoře vidíme tady tu dvorskou společnost, hle, zde vidíme skromnost, čestnou povahu, zdvořilost a jemné způsoby, zde vyzařuje kouzlo a ušlechtilá zdrženlivost. Jaký div, že bozy sami následují za bohyněmi. No a tam dole, taková sprška, jak daleko je ovčinec od panského dvora, tak je dvořan vzdálen sedláku. To nám hned napoví tento nestoudný kolový tanec, ale taková už je různost způsobů. Tak k tomu tanci ještě, protože mě to hodně baví, tanec, tak vás ještě budu chvilku trápit a mučit. Tady trošku zabředneme do našich luhů a hájů. Šimon Lomnický z Budče, který právě sepsal dokonce traktát o tanci, vydaný v roce 1597. Šimon Lomnický z Budče byl spisovatel, básník, který byl ve službách jeho českých Rožmberků. Už jenom vlastně mně se vždycky líbí, že ty barokní nebo i ty vlastně pozdně renesanční traktáty nebo vůbec ty tituly těch knih už v tom názvu mají jakousi krátkou anotaci, takže to si můžete sami přečíst, jak celý ten název vlastně zní, a samozřejmě zase ten tanec je tam viděn optikou velmi negativní, optikou velmi přísnou. A to, co tady vadilo u toho venkovského tance, tak tady mám zase citaci ze Šimona Lomnického. Sedlák při tanci nohama dupá, škorně myšou stá, tluče, jednu nohu o druhou tepe, veleje sobě pískati, hrachu, hrachu, krup, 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 prospěvuje k tomu. U toho tance vlastně pak dochází k určitému paradoxu. My samozřejmě nevíme, jak ten lidový tanec vypadal. My právě máme samozřejmě k dispozici tyto úžasné grafiky, malby, kresby a další vizuální média té doby. Ale co se týká vlastně dobových traktátů o tance, a tím myslím, jak jsou ty tance už zapisovány, tak to jsou jenom dvorské tance.
Nicméně z těchto příruček, tanečních příruček vlastně víme, že i ty dvorské tance se právě inspirovaly těmi venkovskými. A takový jeden tanec, který byl velmi populární už od středověku, byl bránl. Bránl vlastně z francouzštiny znamená pohupovat se. Byl to kolový tanec, tady máme takovou ukázku, ale velmi jako jaksi, ne, asi ne úplně příliš dobře jsem ji vybrala. Každopádně představte si ten tanec, že se buď jde v řadě, nebo jsou lidé, tanečníci jsou v kruhu a dvěma většími kruky se jde doleva a dvěma menšími doprava. Ten tanec samozřejmě má ještě své kořeny vlastně v pohanských rituálních tancích, kde vlastně ten pohyb po kruhu připomínal vlastně pohyb slunce. Nicméně ty brány, tančené právě i urozenou dvorskou společností, obsahovaly brány, kterým se třeba říká bránl pradlen. Tam se napodoboval pohyb pradlen, jak prají u řeky Sény. Je tam různé tleskání, pak vlastně gestama se ukazuje, jak se to prádlo suší. Pak byl populární bránl koňský, kde se jakoby hrabe kopytem do země a tak dále. Takže je to určitý paradox, že vlastně ty venkovské tance se staly inspiračními zdroji pro ty dvorské. A kde vlastně najdeme počátky prototypu tančícího venkovana, ale vůbec i ten pohled na toho venkovana spíše s tou negativní optikou, tak my vlastně paradoxně nepůjdeme do oblasti Nizozemí, ale musíme vlastně cestovat do Německa až k samotnému velkému mistrovi německé renesance Albrechtu Dürerovi. Jeho Měděryt z roku 1514 tančící pár je opravdu jeden z takových, jako z těch prvních vlaštovek, který zaznamenává ty tančící venkovany. A spousta vlastně následovníků, pokračovatelů, imitátorů, kopistů a dalších umělců, kteří znali Dürerovu grafiku nebo vůbec Dürerovu tvorbu, na ně navazovalo. Tady mám ukázku přímo z naší úžasné grafické sbírky Národní galerie v Praze, kdy norimberský grafik Sebald Beham, vlastně tady vidíme, že v rámci série 12 měsíců se téměř kopisticky inspiroval právě tímto Dürerovým měděritem z roku 1514. Dürer tady vlastně zaznamenal velmi rychlý, točivý tanec, který mu se v němčině říkalo drechtanz, mezi jehož prvky právě náleží i vysoké zdvíhání tanečnice do vzduchu. Další vlastně i důvod, proč tanec kritizovali četní mravokárci. Ti venkované už jsou trošku starší, tanečnice má už vykasanou právě tu sukni a my tam vlastně vidíme téměř ilustrativním způsobem veškeré takové ty prohřešky vůči tomu dvorskému, velmi jaksi gracieznímu, urozenému, uklidněnému tanci, protože co bylo vlastně kritizováno. Byly například kritizováni za to, že nárt mají ve flexu, to se nedělalo, nárt má být vždycky propnutý, ruce, které jsou jako hodně ve vzduchu, tak něco, co nepotřebovalo vlastně do té správné dvořanské etikety. I poměrně vidíme takové hrubé držení té tanečnice v tom párovém tanci. Tady jsem si opravdu neodpustila vás trochu uvést do problematiky tanců, které se tančily na venkově, protože těch typů a žánrů je opravdu celá řada. My tady vidíme na této ukázce velmi zajímavý nosový tanec, kdy vlastně venkované tančí kolem tyče. Byla to soutěž o největší nos. A ten, kdo vyhrál první cenu, si odnesl tento květinový věnec, druhá cena byla ponožka ve tvaru nosu a třetí cena byly spodky. Tak a další tanec, který máme tady v pozadí, byl tanec kohoutí, ten ale měl také vlastně soutěživého ducha a charakter. První cena byl kohout a právě opět tedy spodní prádlo. A měl trošku jinou náplň, vlastně z němčiny slovo kohout há měl také pejorativní nebo vlastně erotický význam, který znamená vlastně mužské pohlaví. A tyto tance, vlastně tanečníci v nich měli jaksi tanečními formami, tanečním vyjadřováním vyjádřit vulgaritu, obscénost a podobně, takže to byl
tento typ tance. A pak tady máme úplně úžasný vaječný tanec, kde měl ten tanečník opravdu představit svůj taneční i takovou svůj vlastně fyzickou zdatnost a šikovnost, kdy pod vlastně mísou bylo schováno vejce, tanečník ho musel vlastně tu mísu odklopit a do kruhu, který byl buď přídou nebo pískem vyznačen, dostat to vejce doprostřed a kolem něho vlastně jako byl takový tanec, takový kolotání a samozřejmě, že to vejce se nesmělo rozbít, pokud se rozbilo, tak musel ho tanečník sníst. Pak tady máme tance kolem májky. Tady samozřejmě i ukázky fotografické, že je vidět, že to je tradice, která je v některých státech stále velmi živá. Tak a pak tady máme ukázku dvou umělců, nebo za přispění dvou umělců, kdy Jan Brechel je autorem té krajinné složky a Kohler je autorem té figurální složky. Tady se asi nejedná vlastně o slavnost posvícení, protože nám tady chybí onen příznačný praporec, který by tam jinak vlál, ale vidíme tady opět vlastně tu panskou společnost, která se jde podívat na, zřejmě to je slavnost, která se odehrává v létě. Tady máme ještě v detailech vidět vlastně to, že děti byly nedílnou součástí těchto slavností. Znovu vlastně motiv toho šaška s tím kruhem, který už jsme tady jednou viděli, který samozřejmě navazuje na velmi slavnou kompozici obrazu, který je nazýván Dětské hry z roku 1560 od Pietra Bruegla, který můžete vidět v Kunsthistorisches muzeum. Tak já to trochu urychlím, abych vlastně těmito ukázkami odpověděla na otázku, kterou jsem měla vlastně v anotaci této přednášky. A to je, proč je vlastně pohled, nebo proč byl ten pohled na toho venkovana, na toho sedláka tak negativní. Máme tady vlastně dvě ukázky, které asi nemusím nějak popisovat, všichni vidíme, co se na nich odehrává. My se vlastně musíme tak trochu vrátit zpátky k tomu Dürerovi, protože možná jste si všimli, že ti tanečníci jsou podáni téměř až takovým karikaturním způsobem. Takže ty první kořeny, počátky náhledu, negativního náhledu na toho venkovana opravdu můžeme prvně shledávat u německých umělců. Souvisí to samozřejmě také úzce se selskými válkami, které probíhaly v letech 1524 až 1525 na vlastně téměř celém území dnešního Německa. A ty kořeny to má ještě daleko hlubší, když zabředneme do takzvaných Fastnachtspiel, do vlastně karnevalových slavností, tak už v 15. století v nich je sedlák právě vypodobněn jako kadící, močící, slintající, zvracející a tak dále a tak dále. Čili je to naprostá změna od toho, co můžeme sledovat vlastně v té době předtím, kdy venkován, pokud je vyobrazován, ať už jsou to různé středověké iluminované rukopisy nebo tapisérie, kde je venkován většinou jako pracující, tak tady máme najednou velkou změnu, ke které došlo. A my se musíme ptát opravdu, z jakého důvodu se najednou na tuto vlastně spodinu takhle nahlížel, protože on už tady nereprezentuje právě tu spodní sociální vrstvu, ale sedlák, venkovan se nám tady stává vlastně metaforou tohoto vulgárního chování, které mělo diváka, nás šokovat, udivovat, ale současně jsme se mu měli i zasmát. Ta změna vlastně v tom pohledu na venkovana i v tom vizuálním umění také určitě souvisí vlastně s tím, že docházelo k velké migraci z venkova do měst. Čili ti lidé jako programově, téměř programově zapomínali na svůj nebo se nehlásili ke svému původu a budovali si vlastně takovou tu image toho jakoby vzdělaného měšťana. Takže to určitě také bylo velmi podstatné. Tak tady mám ještě jednu ukázku a já už teďka trošku se zrychlím, protože bych velmi nerada přišla ukázky, které nás zase vtáhnou vlastně z těch venkovních nebo venku se odehrávajících posvíceních a svadeb, tak do interiéru, kde máme právě úžasné ukázky bitky pitky. A máme tady rvačku karbaníku od malíře Adriana van Ostadeho. To byl malíř, který pocházel vlastně z Haarlemu. Van Ostade, to je ale označení rodiště jeho otce. A produktivní z toho důvodu, že do dnešních dnů se nám dochovalo neuvěřitelných 800 maleb. Je to opravdu číslo, které je nesmírně jaksi vysoké. Byl to taky velmi činorodý kreslíř 400 maleb.
A je to malíř, který samozřejmě zase tam vidíme tu brojglovskou tradici, která nám tady stále jaksi zaznívá. Ale je to malíř, který vlastně ve svém díle navázal na flámský vzor Adriana Brovera. A to je malíř, kterého vám zápětí ukážu. Každopádně pan Ostade je zakladatelskou osobností vlastně toho venkovského holandského žánru. Takže teď se budeme pohybovat v tom protestantském severním Holandsku. Jsme tady v období, ten obraz vznikl opravdu kolem roku 1632, je to tedy rané Ostádeho období. Obraz je malován na dubové desce, byl dělán dendrochronologický průzkum, který vlastně to datování, byť přibližné, vlastně potvrdil. A je to období, kdy Ostáde má ve velké oblibě vlastně kombinaci pastelových barev, které tam vidíme. Vidíme tam vlastně růžovou, šedou a takovou do oranžova nebo žlutou. Ty malby jsou velmi dynamické, plné vzruchu, velmi takové opravdu, velmi takové opravdu živé. Tady vidíme další ukázky. Vlastně já jsem říkala, že tady je návaznost na tu brojglovskou tradici. Tady si musíme ještě připomenout velmi slavnou sérii vlastně vyobrazení hlav venkovanů, která vznikla už za života Brojgla, ale pak byla vydávána také hojně na konci 16. století a také právě i v 17. století. Čili malíři 17. století měli jaksi mnoho podkladů, vizuálních podkladů pro zachycení různých typů venkovanů, kteří většinou byli vyobrazeni velmi tak jako samozřejmě pod dojmem alkoholu nebo pod vlivem alkoholu, takže mohli se studovat i různé grimasy, různá gesta, různé výrazy tváří a Ostáde to činil jak v malované médu, tak i vlastně byl velmi činorodým grafikem. Slíbila jsem, ještě tady máme ukázku, vidíte, že ta pražská kompozice se vlastně Ostáde varioval různě tyto kompozice, že najdeme mnoho vlastně kompozičně velmi podobných scén s téměř vlastně totožnými náměty, zase nějaká rvačka, kdy muži na sebe vytáhli nože a podobně. Zhruba od 40. let, ale posléze tedy, dochází vlastně k velké stylové proměně, kdy Ostáde už se odpoutal vlastně od toho vzoru Brovera a více, co se týká jaksi těch malířských elementů, se orientoval na Rembrandtovu malbu. Ale dochází tam také vlastně ke změně líčení těch venkovanů. My tady vlastně vidíme na té levé ukázce, že jsou to ty obhroublí, vulgární venkované, kdežto tady je vlastně na té pravé ukázce líčen velmi idylický život toho venkovana, naprostá změna vlastně rukopisu, naprostá změna jaksi té stylové polohy. Tak, já jsem tady slíbila Adriana Brovera, který je opravdu velmi podstatnou a důležitou osobností ve vývoji té žánrové malby, zejména právě toho venkovského charakteru. Jak vidíte z jeho životních dat, tak on zemřel velmi mladý, pouze 32 let a už za jeho života se stal jakousi živoucí legendou. Byl svými současníky i dalšími vlastně životopisci obdivován pro svůj neotřelý rukopis, pro vlastně barevný kolorit, kde on si vlastně vystačil s pár zemitými tóny, do kterých vždycky dodal nějaký akcent, většinou tedy červené barvy. Byl obdivován Rembrandtem, byl obdivován Rubensem, který vlastnil celkem 17 jeho maleb ve své soukromé sbírce. Takže je vidět, že byl opravdu malířem, který byl jaksi velmi ceněn. Tomu odpovídají i ceny jeho děl, které jsou vesměs menšího nebo středního formátu, kdy za jeden obraz mohl utržit 100 až 200 zlatých, což je částka poměrně vysoká. Většina těch životopisců vlastně měla za to, že způsob žití toho malíře se potom odrazil v jeho tvorbě, takový to prostě malířský topoj, čili většina těch životopisců si jej představovala, a s nimi se jedná o autoportrét, který tady vidíme, jako náruživýho kuřáka a pijáka, který je tady spolčen se svými kumpány v jakési taverně, což ale neodpovídá úplně pak té ukázce, kde Brovera vidíme jako takového velmi elegantního muže, který dokonce požíval vlastně oslovení senior. Je to rytina, která pochází z velmi slavného grafického alba ikonografie od Antonise van Dijka.
Tak tady vidíme jednu z ukázek tvorby Adriana Brovera, kde také už jsme to viděli i na těch předchozích ukázkách, tak ten venkovan je, co se týká jak se jeho fyziognomie, tak jakýmsi základem je hlavně baňatý červený nos, který je v podstatě tím atributem toho věčného ožralství a opilství. Tady je taková zajímavost uprostřed. V Nizozemí nebo v Holandsku vznikaly nebo byly tištěny přímo knihy o nosech, prostě které ukazovaly různé typy nosů a byly k ním přidány jako různé jako vtipné rýmovačky, takže ten nos byl hodně jaksi zkoumán, ale samozřejmě dalším takovým charakteristickým znakem v té fyziognomii toho venkovana byly rozcuchané vlasy, široká čelist, vypadané zuby, různé bradavice, jizvy, prostě ne, jako nebylo to příliš vábné. U toho Brovera tyto scény, které tady vidíme, a ty byly velmi v jeho tvorbě frekventované, tak samozřejmě někteří historikové umění mají za to, že to je v podstatě zobrazení jednoho ze smrtelných hříchů, v tomhle případě obžerství, latinsky gula. Takže tady vidíme, to je opravdu jenom taková ilustrativní ukázka od Pietra Bruegela, kde možná jste si všimli i na té ukázce předchozí, že tady máme tady je prase, který je jeden právě z těch atributů té guly, která se tady taky, tenhle ten námět vlastně tady opakuje. Tak jenom taková opravdu ve stručnosti už ukázka, také tento obraz sice není přímo ze sbírek Národní galerie a máme je dlouhodobě zapůjčen, takže opět ve Štemberském paláci. A to je rvačka, selská rvačka, karbanici, vůbec to karbaničení a motiv karet byl ve své době velmi, velmi populární. Zase vlastně těch exemplářů a kopií podle Pietra Bruegela existuje celá řada. Můžete si zajet také do kroměřížské arcidiecézní obrazárny. Tento obraz konkrétně byl vlastně zaznamenán v roce 1688 v inventářích císařské hradní pražské obrazárny. Co vlastně ty karty mohly znamenat? Zase nám k tomu dopomohou vlastně grafické listy, hlídám si čas, grafické listy, kde máme jednak, tady vlastně ty karty často doprovází i tedy desková stolní hra Trik-Trak, která taktéž byla podobně jako karty Trnem v oku mnoha mravokárců a kazatelů a mohla vlastně jednak, jak vidíme na těch grafických ukázkách, tak karty byly něco, co se spojovalo s leností, že vlastně ten čas plyne a ta hra v karty vlastně nemá dalšího hlubšího významu. Takhle bychom to mohli v rychlosti vlastně říct. Ty karty v nizozemské společnosti byly ale hrou velmi oblíbenou. Tady máme takové úžasné ukázky, vlastně, kdy děti hrají karty. Tady je samozřejmě ta symbolika je ještě daleko širší a bohatší, ale já do toho nebudu teďka zacházet. Už jsem tady jednou zmiňovala dramatika Gebranda de Bredero, který karty nazýval Biblí o 52 stranách. Ikonografie vlastně hráčů karet je poměrně stará v rámci výtvarného umění, samozřejmě ve středověkých ukázkách bychom také leco snašli, ale ty kořeny, kdy to téma bylo daleko více frekventované, najdeme právě u nizozemských malířů Kose van der Leydena, který velmi často vlastně ve scéně o marnotratném synovi, což vlastně navazuje na Lukášovo evangelium o marnotratném synovi, tak nizozemští a němečtí malíři jeho marnotratnost ilustrovali vlastně na ukázkách nebo na scénách, kde marnotratný syn své peníze prohýřil s prostitutkami při vlastně hře karty. No a samozřejmě velký známý slavný Caravaggio a jeho karbaníci. Ty karty vlastně v tom výtvarném umění zastupovaly symbol podvodu, falše, to je asi důležitá charakteristika této zábavy. Tak my se dostáváme trošku jinému tématu, které máme taky poměrně dobře zastoupeno ve sbírkách Národní galerie, a to je zubní felčár. Zatímco ty ostatní obrazy jsou spíše menšího nebo středního formátu, tak tento obraz má daleko větší rozměry a je dílem antwerpského malíře Teodora Romboce,
který byl velmi významným následovníkem, takzvaným karavadžistou, čili máme tady přímou návaznost na karavadžovu tvorbu. Tady samozřejmě na rozdíl od Rijkaarda ta scéna je trošku, jak vidíte i sami stylově, jinak pojednána. To, že se jedná o vlastně zubního felčera, čili podvodníka, který jaksi inkasuje peníze za své neprofesionální služby, tak to už je poznat podle jeho takového zvláštního kostýmu, má zlatý řetěz na své hrudi. No a tady, kdybychom se rychle zorientovali v těch nářadích a náčiních, tak tam se například objevuje malířská špachtle nebo přístroj na trepanaci lepky, takže to nejsou opravdu žádné nástroje, kterými by se řešily zubní problémy. Je také zajímavé, že nizozemské přísloví lže jako zubař nám vlastně ukazuje, nebo tím vlastně se vysvětluje, že ten felčar, zubní felčar byl taktéž vlastně jakýmsi synonymem a symbolem podvodu a falše. Tady máme hned několik ukázek, vlastně když půjdeme chronologicky, tak už u Lukase van Leydena z roku 1523 vidíme felčara, který trhá muži zuby a jak vidíte, ten nebohý muž je současně okrádán touto ženou. Tady Jan Steyn, výborný vtipný malíř, tak nám to podal opravdu takovou vtipnou formou, čili my jako diváci bychom se měli této scéně zasmát, protože vidíme toho nebožáka, který se ještě dívá na nás, na diváky, jako by nás volal o pomoc. Padají mu ty punčochy z jeho nohou, děti se mu smějou, čili je to všechno taková poměrně jako nepříjemná záležitost, nicméně tady má aspoň jednu ženu, která s ním soucítí. Možná jste si všimli, že zase je tady ten motiv toho zlatého řetězu, který tady vidíme, a motiv pečetě, který je velmi důležitý, který vysvětlím záhy. Ty felčarské scény velmi často byly i součástí zobrazení alegorie lidských smyslů. Tady máme zobrazen hmat velmi takovým originálním způsobem, kdy vlastně muži jsou trhány zuby. No a abychom si lépe dovodili, jakým způsobem vlastně čteme i ty jednotlivé symboly, jednotlivé motivy, které nejsou pouze těmi motivy předměty z toho denního, každodenního světa a života, ale že mají v těch žánrových scénách také hlubší význam, tak to si můžeme ukázat na ukázce od slavného leidenského malíře Gerrita Dou, kdy vidíme právě opět podvodného felčera v takovém zvláštním kostýmu. Někdy ty kostýmy jsou třeba inspirovaný i divadelní postavou Il Dottore z komedie dell'arte, který nabízí nějaké fejkové medicíny širokému publiku. A všimněte si tady té předimenzované pečeti na listině. Tady vlastně máme ukázku od velmi jaksi fragmentovaně používané malíři emblematické knihy Rémera Fischera Zine Popen, která byla vydána v roce 1614. A motto tohoto emblému zní vlastně, že pečeť stvrzuje důvěru, čili on, ten felčar, tou pečetí si jakoby kupuje tu důvěru těch přihlížejících. Tady ještě jenom, tady se omlouvám, populus, nemám to dobře napsané. Tady ještě zase grafika, která tím, že tam máme ty psané přípisy, tak daleko lépe to můžeme jaksi dešifrovat jednotlivé scény, kdy vidíme felčara a nápisy populus vul decipi, čili svět chce být klamán. Zase opět vlastně ten motiv falše a podvodu. Tady jenom poslední taková zajímavost tohoto díla. Dou se nám tady totiž vyobrazil v okně s paletou a se štětcem. Jak se na nás dívá z toho okna. Možná ten motiv toho felčara, který zastupuje, je synonymem falše, podvodu, okrádání, tak svým způsobem tady zastupuje i ta malířská profese, která jak jako přeneseném slova významu, také tak trošku podvádí, mění realitu ku svému pohledu a podobně. Jak vlastně docházíme k tady těm interpretacím? Všimli jste si, že já jsem používala vlastně ten emblém z té knihy Zine Popen, ale jak vlastně v minulosti se dokázali poprat historikové umění, to ještě vyloženě nebyly, ale někteří teoretikové spisovatelé o umění. Tak takovou velmi názornou ukázkou je kniha, která vyšla v několika vydáních od francouzského malíře, který vlastně na konci svého života podnikl cestu po tehdy Belgii, tedy a Holandsku, Nizozemí, a potom jako kompilační záležitost ta kniha byla vydána po jeho smrti v roce 1876. A
tam je jenom taková zajímavost, že výtvarný spolek Mánes tuto knihu vydal jako někdejší mistři. No a Fromentin vlastně o žánrových obrazech, které měl možnost vidět po různých galeriích a muzeích, píše, že to jsou malby přihlouplé, nudné, vulgární a sentimentální, které vlastně nemají další žádný hlubší význam. A tento názor byl poplatný poměrně dlouhou dobu. Nicméně tehdejší utrechtský profesor Eddie de Jong uspořádal v roce 76 v amsterdamském Rijksmuseu úžasnou výstavu, která má i výstižný název K poučení a k pobavení, čili on měl za to, že ty žánrové scény byly jednak v tom kalvínském Holandsku moralizující, že to byla jako morální exempla, ukázky toho, co buď ten dobrý křesťan nemá následovat, nebo co naopak má činit. A za pomocí právě zejména emblematických knih dešifroval ty jednotlivé předměty, které žánrové scény obsahují. Tak to jenom zkrátka k té interpretaci a já ještě během 5 minut ve velké rychlosti se budu snažit ukázat další malby žánrové z naší expozice ve Štamberském paláci. Adriana von Ostade, už jsem ho trošku představila a tady máme velmi zajímavou ukázku, jakým způsobem vlastně žánroví malíři dokázali zachytit lidské smysly. Alegorie 5 smyslů, zrak se nám bohužel nedochoval, to není žádná tisková chyba. On vlastně prostřednictvím jedné mužské postavy, kterou ve všech ukázkách doprovází také motiv psa, tak nám ukazuje takovým, možná kdybychom ten jeden obraz viděli separé, že nám vůbec nedojde, že se vlastně jedná o alegorii lidských smyslů. Tak tady vidíme muže s goudskou dýmkou, se džbánem, čili chuť. Velmi originálním způsobem je pojednán hmat, muž, který si sahá vlastně do kapsy pro nějakou minci. Čich, muž, který si právě ulevuje a vidíme tady motiv psíka, který vykonává velkou potřebu a sluch, muž, který bije dřevěnou paličkou do nějaké plechové nádoby a u toho zpívá. Když se podíváme, jakým způsobem vlastně alegorie 5 smyslů byly zpracovány výtvarně v 16. století, kdy vlastně byl takový jako velký boom zobrazení alegorie lidských smyslů, tak tady vidíme úplně jinou úroveň, kdy vlastně prostřednictvím krásných mladých žen jsou jednotlivé smysly představeny. Umělci žánroví a zejména nizozemští však šli daleko jaksi jinými nevyšlapanými cestami. Tady ještě zajímavá ukázka, že alegorie hmatu může být představena vlastně jako bolestivá operace nohou. To je tedy kopie podle ztraceného originálu. Tady se omlouvám za méně kvalitní ukázku od Molenára, kdy vlastně jednotlivé dvojce na portrétu, že i portrét úplně je vlastně jako jiná malířská kategorie, může obsahovat další vlastně významovou vrstvu v podobě tedy těch alegorií 5 lidských smyslů. Tady vidíme teda určitě chuť, sluch a tak dále, nebudeme se tím zdržovat. Tady vidíme opět úplně jako jiný přístup, jak alegorii 5 lidských smyslů zobrazit. Zrak je tady zobrazen prostřednictvím tohoto páru, který kouká vlastně do prázdné konvice, nebo kouká na vlastně na dno žbánu. Tady tím pijákům vlastně v holandštině se říkalo kanekajkers, což se přeložit jako ti, kteří s odpuštěním čumí do žbánu a nemají tam vlastně nic jako napití, takže pořád sledují, jestli tam náhodou trochu něco málo nezbylo. Sluch jako bavící se zpívající společnost. Čich, ten je naprosto, jako to nemusím nějak popisovat, chuť, piják, anebo také kuřák a nejvíce mi líbí hmat, kdy teda muž je velmi zvědavý a zkoumá, co má paní podsukní, která ho současně jak se je připravená majznout ho tím pantoflem. No a já se omlouvám, ale čas jak si vypršel, tak tady vám jenom ukážu, o co všechno jste přišli, ale co všechno můžete vlastně vidět ve Štamberském paláci. Některé ukázky budou zřejmě i také ve Schwarzenberském paláci a já tady ukážu ten poslední děkovný slide. Děkuju vám za vaši milou pozornost, doufám, že se vám přednáška líbila a doufám, že se spolu nevidíme naposled. Tak krásný podvečer. Tak, Andro, moc děkuji. Tebe je vždycky radost poslouchat, nejenom proto,
že to, co říkáš, ale také jak to říkáš, s jakým nasazením a jak bezprostředně. Já bych možná ještě měla vysvětlit tvoji vášeň pro tanec. Zapomněla jsem říct, že jsi autorkou a kurátorkou velmi významné výstavy Tanec, tance a slavnosti. To bylo 2008, takže proto tolik úžasných informací o tanci. A pokud jde o dotazy z řad publika, tak máš tu gratulaci k výročí svatby, ať vám to prý vydrží dalších 100 let. A potom dotaz, který já sdílím s naším posluchačem, zda náhodou Národní galerie nechystá výstavu o žánrové malbě a ještě mojí vlastně takovou můj soukromý dotaz, jak to bude s Brandlem, což je tvoje ústřední téma, jestli bude nějaká výstava. Děkuji moc za dotazy i za blahopřání k blahopřání. Tak začnu Brandlem. Brandl se chystá, respektive už je plně připraven, takže teď už to jen rozjet a najít peníze. Ale myslím si, že to všechno k tomu spěje a byla bych moc ráda, kdyby ta výstava byla, protože poslední Brandlova výstava byla v roce 1968, takže už je to taky nějaký pátek. Takže doufám, že vás už na ní můžu takto čistě teoreticky pozvat. Druhá, nebo ta první respektive otázka, jestli se chystá žánrová malba, chystám ji já shodou okolností. A samozřejmě to nebude jenom ten selský venkovský žánr, ale bude to mít daleko jaksi širší obsahovou náplň. Chtěla bych tam právě vystavit i ty knihy emblémů, které jsou tak důležité, které jsou takovými důležitými interpretačními klíči a doufám, že to taky vyjde. Měla by to být poměrně velká výstava, a snad mohu doufat i v nějaké zahraniční zápůjčky. No tak to se určitě všichni těšíme. A dotazy teda z řad publika nejsou. Já bych měla ještě hrozně moc dotazů, ale už jsme trošku jako za časovou linií. Tak si to potom řekneme soukromně. A ještě než se s vámi, vážení posluchači, i s kolegyní rozloučíme, tak bych vás srdečně chtěla pozvat srdečně na novou nebo další přednášku, která se odehraje 11.10. v 16 hodin a prosloví naše významná kurátorka Anna Pravdová. Přednáška bude věnována umění první republiky. Takže přeju vám hezký zbytek dnešního večera. Děkuji svojí kolegyni, paní doktorce Andreje Štekrové za úžasnou přednášku. Děkuji svojí milé kolegyni Aleně Štěrbové za technickou pomoc. Bez níž by to opravdu nebylo možné. Mějte se hezky, příště na viděnou. Na viděnou.